Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6 plus 5, plus, odčítání 14 minus 15 minus strana 4 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkou. Teplotu měříme ve stupních Celzia. Značíme kroužkem a velkým písmenem C o měření teploty něco víme. Především, když jsme nemocní, tak dostaneme pod paží teploměr. Buď takový dler tuťový se stupnicí, anebo digitální, kde se teplota ukazuje přímo jako číslo, no a dostaneme na vyléčení čaj. Takový čaj může mít 100C, ale takový nepíte. to se právě vařilo, to radši nechte chvíli vychladnout. Vaše teplota, když bude víc jak 37C, tak už začínáte být opravdu nemocní. Tady jsou další teploměry. Tyto jsou lékařské, tento, tyto jsou venkovní. Tady na tom teploměru je 20 stupňů Celzia. Takže takové příjemné teplo, ale žádné vedro. No a tady ten ukazuje nějakou zimní teplotu, protože tady je dokonce před tou dvojkou mínus, mínus 2 stupně Celzia. Když je tady na tom venkovním na nule, tak začíná mrznout, začíná se tvořit led, a když to jde dolů, tak je čím dál větší zima. No a ten jeden stupeň, to je vzdálenost mezi jedním a druhým číslem. Takže oměření teploty toho i vy víte velice hodně.